Děcka, ono to vypadlo, to živý vysílání. A já jsem se vlastně připojil s Novem, že bych jako se chtěl jako, jako důstojně rozloučit, jo. Moment. Katka Průšová, kecáš. Moment. No, co mi to dělá ten iPhone, to jsou věci, jo. Mě to nějak trochu blbne, počkejte. To jsou věci. Wow. Hele, nesmíte se mi, počkejte. Nějak si blížil teďka, co? Jo, dobrý. Jo, nazdar. Tak jo, hele, já si myslím, že už jsme jako vysílali hodinu. Je to jako dost. Co? Zdravím, ježiš, tady je lidi, tady, to se není pravda. Jo. Tak jako můžeme jako někoho přizvat, že jo, jestli jako je zájem, jako... Prosím, že jo, jako jestli se zkusit, co? Tak jako můžeme, jako není problém, když se chtěli někdo se připojit, můžeme, ale na chvilku samozřejmě jenom. Já musím mít zase tady řídit tu kauzu, že jo, celou, že jo. Jak to říká ta Katka, že tu kauzu celou vlastně organizuju já a vy všichni jste z... Hello? Dobrý den. Je, to byl šok, co? Vidíte, to je šok, ale tak pozor, jako vy se chcete připojit. Já vás potom připojím. A vy se toho leknete takhle? Nebojte se toho, děcka moje. Tak, co jsem to chtěl říct důležitýho? Co jsem to říkal? Ježišmarja. Ale já si neumím s tím vysíláním, já se toho bojím. Já neumím ani s telefonem, já jsem jak řepka v tomhle tom. Já jsem jak řepka tady v tom. To umí Uva. Vy jste všichni, co jste říct? Vy jste všichni hypnotizovaný mnou a Herbovou. To ne. To Katka tady hypnotizuje jenom chůvu z řepku, ale vy jste všichni mnou zhypnotizovaní, všichni řídím obrovskou armádu zombí, která je zmanipulovaná, aby ublížila Katce Krystalové. A až vyjde pravda najevo, až budu eliminovaný, tak se všichni prozřete a zase budete fanoušci Katky Krystalové a nebudete ji ubližovat. To já jsem velký manipulátor podle všeho. Promluví už někdy Kazba, ale nepromluví. Tatínek se má dobře, děkuju Květinko za dotaz. Má se dobře, jo, obklopený dvoučatka má se dobře. Opravdu. Tak. Ježišmarja. Tak. Pardon. No prosím tě. Tak. Schválně. No, gaučing, Hinku, já mám tady zásrčku, víš, tomu iPhoneu, víš, a já mám tomu baterku a já můžu vysílat jenom z gauče. No. Tak. No, Magmur Bagárová, no tak co by spolu nebyli, no. Řepka versus Tomotný, bude bitka v Udu Areně. Prosím vás. Ježiš. Ano, já mám z XFN o tom, za jakých podmínek by vůbec bylo možné, abych Řepku vyzval, než ty jednání probíhají, já bych hrozně chtěl Tomáše vyzvat do O2 Areny. Viděl jsem, jak dostali od lidí ten rytmus s tím Marpem, to by nebyl náš případ. Já bych chtěl prostě, já skladím 2 miliony sponzorský, já bych chtěl Tomáše vyzvat do klece, chtěl bych rok se připravovat a chtěl bych v prosinci 2019 v O2 Areně, hned jeden z prvních zápasů, buď před zápasu, nechci žádnou šaškárnu, velkou mediální. Já bych sem jenom chtěl strašně Řepku v té klece. Já bych jenom přišel, dobrý den, děkuji za zase, 7 večer, dobrý den, nastoupil bych do té klece, utrhl bych Řepkovi hlavu a šel bych zase pryč. Já bych chtěl svůj zápas. A jsem připravený k němu zhubnout a 90 kilo trénovat. Děkuju moc Petrovi Pínovi Ondrušovi, děkuju moc Spejblovi. Děkuji tomu Patrikovi Kinslovi, věřím, že by nějaký pomohl. Za nabídky a ano, pokud to všechno dojednáme, tak budu vyzývatelem Tomáše Řepky k zápasu v MMA. Co jsem mluvil s promotérem předběžně, byl by ochoten to i udělat u něj v kriminále. Uvidíme. Každopádně ano, jednáme, nemusíte vůbec zobadnout nějakou schodou, ale ano, jednám o tom, z jakých podmínek a tak dále bych vyzval Tomáše Řepku v únoru k zápasu v MMA. Smrtel, neumím se prát, ale chtěl bych strašně to vyřídit mezi náma, ten problém jako chlap s chlapem. Já jsem podmínce, takže nemůžu se s tím poprat někde jinde. 2 miliony, ne, já jsem chtěl jako za to milion, a pak jsem si uvědomil, že to asi přeháním, nebo nevím, tak já prostě scháním, já potřebuji sponzorský milion vlastně, abych měl jakoby na sebe,
na ten trénink a na to všechno. A potom asi nějaký peníze po tom řepku. A to už jako na promotérovi. No. Já každopádně potřebuji, jako já bych to chtěl udělat tu akci. A asi bych taková jako celé, nebo nevím já, ale ano, ano, scháním sponzorský milion, který mi to asi ulehčil, ale my jedáme a myslím si, že to jedáme dobře. No, že to takhle dopadne. Chtěl bych vyzvat v únoru Tomáši Řepku k zápasu. A vyzývám i tím to samozřejmě, to platí. Ano, Tomáši, jestli máš chuť, z mojí strany není problém. Dokonce jsem mu už napsal SMS-ku Tomášovi, co vám přiznám teď něčemu. Jsem poslal Tomášovi SMS-ku. A Laura má krásný nechty. Pozor, má krásný nechty. Tomáš hezký. A náš make-up, viď? No, to by si psal ke mně, jak ty děti ukazovat. A já se zadě, co, tak vy, no, máš to chvíky, víš, do tě malovat? Já sama. Ty sama, no teda. A to by to sluší, ten make-up, ne, jako nějaký tady ty, no teda. Jseš dobrý a dostal bys na tlamu. Jurko, já vím, ale prosím tě, v jednu věc si říct. Kdybych rok trénoval, zesílil, zhubnul, nabral kondici, ten Tomáš, já vím, že byl sportovec, ale ten Tomáš taky nemá kondici. Jsem silnější, bavil jsem se o tom, víš, co jsem si tak dobře, na rovinu, dobrý, tak jo, tak jo. Já jsem řekl, víš, co jsem řekl Vémolovi? Já jsem řekl Vémolovi v té autu areně, že bych řepku uškrtil. A jsem koukal, jak on bojuje. Taky jsem koukal, jak jdou některý ty na toho pína. A to je přesně můj styl. Teď říkám, teď lžu, jo. Ve skutečnosti by to bylo ještě jinak. Opravdová taktika na řepku je K.O. Normálně gong a tu máš pěstí. Tu máš levý stovar, pravá brada, odchod. K.O. Já ne, že chci řepku porazit, ty vole. Já chci řepku knockoutovat v prvním kole. Taková je pravda. Ale nevím, jestli to přijme, tu výzvu. A takhle, než to zjistil, že jo, už se bude bát ještě víc, no. Martinko, polip mi šos, tak. Haló, je to někdo? To se mi líbí. A dohost už s tím. Děcka, jo, co jsem tam řekl? SMS Řepkovi jsem tam řekl, co jsem, jo, Řepkovi hlavičku. No, ještě se mi líbí jedna věc, a to dělá právě ten Mahmud. Já už slyším, jak to vytřevuji. Fakt? Už jsi hodně se, no, prosím tě. Prosím vás, já si mně se hrozně líbí ten Mahmud, jak má takový to, a teď se objevám, Gabriel, se omlouvám, jestli to nebude dobře. Skákaný koleno. Má takový ten skákaný koleno, jak vyskočí a dá mu kolenem vlastně do hlavy. To by se mu chtěl dát tomu Tomášovi. No, ale tak to je takový blbost. Ale já bych opravdu jsem odhodlaný, já bych tak musel se sebou něco udělat, jo, taky zároveň, jo. Jsem odhodlaný postavit se Řepkovi v MMA, a že by to nebylo jako domluvený, jako, tak to si může být jako jistý. Nevím, jestli to dopadne. A děkuju Petrovi Karešovi, že vůbec je ochotný o tom se mnou diskutovat. Vážím si toho. Naskočený, ano, děkuju. Naskočené koleno. Děkuju, Petr, si děkuju, Radko. Naskočené koleno. Ano, Tomáši. Naskočeným kolenem mým ukončíme náš. Už, pojďme si dohodnout, že spolu. No, ahoj, Laurinko. To je moje Laurinka a to je moje srdíčka. Ta děcka, tak tu SMS Řepkovi, jo, SMS Řepkovi, ano. No já jsem samozřejmě napsal Řepkovi, že jo, SMSku po soukromou, no, mimo všechno. No co jsem mu, čau. Já jsem mu oslovil několika, no, mě jsem napsal zprávu, že se mu možná ozve promotér. Pokud se tak stane, ať laskavě si uvědomí, že by náhodou měl zájem vůbec o tom přemýšlet, a ti netahá tam tu krystalovou. To je svět, ti na krystalovou nejsou zvědaví. Tomáši, připomínám ti, že jste s Katou Krystalovou při XFN loni měli lístky do 14. řady a sedli jste si ke stolu číslo 14. Ano, přátelé, další velké odhalení. Ano. Ještě teď máte v Instastory Katky Krystalový fotky z toho XFN, z toho ne z té Soukalový Janga, z toho XFN, kde sedí Katka u toho stolu velkého pod tím ringem. Čestně prohlašuji, že Katka s Tomášem měli lístky do 14. řady. Pořadatel zřel, že sedí u stolu číslo 14. Přemýšleli si, nechá vyvést a už je tam nechal. Takhle to bylo. A děkuju teďka veřejně. Děkuju veřejně Patrikovi Kinslovi, který ho Řepka začal jako trolit za to, že se mnou boxoval, spároval. A to, jak Patrik vlastně uvedl Řepku do správných mezí, to, co mu napsal, to, co mu řekl, o chování Tomášek, jeho ex-manželce, na mě měl velký dojem. A děkuju ti, Patriku, že jsi napsal Tomášovi, že by se měl probudit z té diskotéky. Velmi si tě vážím. Děti moje, hele, nevětujte starostu, když jsou
všichni hnusný, nelituju. Je to velmi nevděčná práce, kterou nikdy nikdo nedocení. Ještě jsem taky nic nepředvedl. Je to strašně krásná, zodpovědná práce. Není nějak extra placená, ale dělám hrozně rád. No, děti, hele, vidíte, že už je asi čas. Děkuju vám všem, že jste tady byli se mnou. Děkuju vám za celoroční podporu. S Markem vítám. Byl tady s tou... No, jeho písnička na závěr, že jo, by ještě měla být. Až budete dělat písničku. Ale já myslím, že to měl dělat takovou starost, tu písničku. Ale já vám, jsme lidi zvyklí, co já měl, že už mi dokonce poručkal, jsem měl takovou věc. Ale na taněčku, opravdu na taněčku. Jo. Blaško bája dilina, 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 blaško bája dilina, dilina, dilina. Přeju vám fantastický rok 2019. Hodně zdraví pro vaše blízké. A celým psychopatů okolo nás, a pamatujte si hlavně, že ať je září nebo leden, tak Tomáš Řepka je jenom jeden. Ahoj, šťastný nový.